12 let a nejraději na Kublín. Odstavlenou! Víte, to se mi nelidu líbí, že dělají fakt hustý, dobrý tohleťáky. Jsou přívrství, hebký, prostě skvělý. No, hele, a hlavně jsou z Lidlu, jakože jo, ale docela za 3,90 nebo prostě. No, já bych trošku tam šoupnu. Oh, ježiš, já to splatím, jakože jo, tak já. Akce Lidl po sedmý. Ahoj, já jsem Simča, je mi 13 let a ráda nakupuju v Lidlu, protože je vše velmi přehledné. Ahoj, já jsem Verča, je mi 12 a ráda v Lidlu nakupuji Head & Shoulders pro mé vlasy. Ahoj, já jsem Jana, je mi 12 let a ráda v Lidlu nakupuji čokoládu pro můj vlastní jazyček. Ahoj, já jsem Simča, je mi 12 a ráda nakupuji bombony pro můj vlastní jazyček. Ahoj, já jsem Lenka, je mi 12 a v Lidlu ráda nakupuji zdravé věci. Ahoj, já jsem Žanda, je mi 12 let a ráda v Lidlu nakupuji čerstvé pečivo. Je tak šupavé. 3, 2, 1, Lidl, skvělý nápad, ještě po tečku. Stop! Akce Lidl po deváté. Tak, tady se nám maká o 106, paní Čelka tady debatuje. A tady se válí David, ten se nám s tím taky velice pomohl. A rád vám něco prostě, něco, tohle. A tady je Matěj. A ten je hodně zkažený. Asi ještě z toho základa. No nic. A tady je Žanda, to je taky důležitý človíček. Nebo teda se to myslí. No nic, ale tady je Simča, to je paní Světla Klapková, vidíte sami, ne? A tady je Lenka, naše horní stakory, že jo? Jasně. A tady je Verča, to je taky takový důležitý kameraman, že jo? Hned po mně. To je můj zástupce. A tady je Simča. Simčata. Jak jí tak říkám? Neříkám, ale to je jedno. A tady je Pavlíček, náš důležitá celebrita hokeje, že ano? A tady je naše au, tady je naše Janíčka s mocným jazyčkem, že ano? A tady je Simča, to jsme říkali, a teď jdeme po těchto kolejích a ukážeme, co jsme všechno vyrobili. Takže sledujte. Přesnějc, jsme základní škola Kosmonosy, jsme 7. A do téhle akce jsme se zapojili hned, co jsme o tom věděli. Takže sbíráme už od začátku. Nyní procházíme po vedlejší chodbě, kde jsou třídy prvního stupně a učebna fyziky a interaktivní tabule. Jak si můžete povšimnout, teď zrovna asi půjdeme do počítačové učebny za naší pančelkou Tříni, takže se na ní pak moc těšte, protože ona je ten nejdůležitější človíček. Takže Evropo 2 a Lidl, těšte se. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den. To je naše pančelka Tříni. To je ten nejdůležitější člověk. Ne, to vůbec nejsem nejdůležitější, v žádném případě. Protože ona tady... Nás inspiruje. Ano. Jo. No, tak dobrý, Verčo, teď to tak jako radši vypni, to bude jednodušší. Jdem dál. Počkej, nemáme klapku. No jo, ty vole. Doběhněte někdo pro ní. Já pro ní dojdu, já. To jsou počasí. Akce Lidl po něčem. Po desátý. Jo, po desátý. Akce Lidl po desátý. Ty vole. A tady jsou holky. A jdeme dál. Balíme naše účtenky. Tohle bylo naše video, tak zatím ahoj a doufám, že vyhrajeme. Držte nám palce.